Ahoy! You are listening to slowcheck.com with Alishka. Ahoy, jak se máš? Jak to jde? Dneska pro tebe mám další super epizodu. But before we get into it, I want to let you know that I have created a new YouTube video series where I talk about the way I see the language learning and i'm giving my, my own tips and tricks on how not to get crazy when studying czech language for example how to stay motivated or what is important in uh, how not to forget the new words for example besides i am preparing a new series new youtube uh, series of stories for low beginners so subscribe or follow not only the Slow Check podcast but the YouTube channel of Slow Check too. And yes, if you like the Slow Check project overall, you can offer me a virtual coffee for one euro on t p t i p e e e dot com slash Slow Check. super episoda. Um i have written a short simple text that i have um, sent to a couple of my czech friends and my brother as well and we are um, we are reading the text uh, slowly and you will this way you will hear a couple different Czech voices because on slowcheck.com the only voice you can get is my voice. <laughs> so today I thought that it might be maybe interesting for you to hear other voices of non um, tutors, uh, <laughs> of non teachers of Czech for foreigners, and to get the same text, however, so that you can understand. So if you're ready, let's get into it. První text to jsem já. Ahoj, já jsem Eliška. Jsem Češka a bydlím v Brně. Bydlím v Brně už skoro dva roky. Bydlím v hezkém bytě asi deset minut od centra. Nemám děti, nemám psa, nemám rybičky nemám křečka, ale mám kočku. Jmenuje se krevet, nebo česky kreveťák, a jsou mu dva roky. Jak vypadám? Mám dlouhé blond vlasy a zelené oči. Nejsem ani tlustá, ani hubená. Jsem Taková normální. Jsem taky docela vysoká. Měřím 171 cm. Ráda sportuju, ráda chodím ven s přáteli a ráda se učím nové věci. Například teď se učím arabsky. Teď mluví moje kamarádka Míša. Ahoj, já jsem Míša. Jsem Češka a bydlím v Adamově kousek od Brna. Bydlím v Adamově celý život. Bydlím v centru, v hezkém bytě. Nemám psa, nemám rybičky, ale mám morče. Jmenuje se Kira. Jsou jí tři roky. Taky mám kočku. Jmenuje se Ajťák a jsou mu taky tři roky. Také mám dva ptáčky. Andulku a Korelu. Jak vypadám? Mám dlouhé blond vlasy a zelené oči. Nejsem tlustá, jsem docela hubená. Jsem taky docela vysoká, Měřím 170 cm. Ráda sportuju, ráda chodím ven s přáteli a ráda se učím nové věci. Například teď se učím francouzsky. Teď mluví můj kamarád, nebo můj kámoš Zdeněk. Ahoj, já jsem Zdeněk. Jsem Čech a bydlím v Poděbradech. Bydlím v Poděbradech už asi 17 let. Bydlím ve starém, ale fajn domě. Asi 15 minut od centra. Nemám psa, nemám rybičky, nemám křečka a nemám ani kočku. Ale mám pavouka. Jmenuje se Ferda a je mu jeden rok. Jak vypadám? Mám krátké hnědé vlasy a modré oči. Nejsem ani tlustý, ani hubený. Mám atletickou postavu. Jsem taky docela vysoký. Měřím asi 185 cm. Rád poslouchám a také nahrávám podcasty. Rád chodím ven s přáteli a rád se učím nové věci. Například teď se učím, jak nahrávat videa a dávat je na YouTube. Teď mluví můj kamarád Petr. Ahoj, já jsem Petr. Jsem Čech a bylím v Brně. Bylím v Brně už pět let. Bylím v hezkém bytě asi 10 minut od centra. Nemám psa, nemám rybičky. Nemám křečka. Jak vypadám? Mám středně dlouhé vlasy a hnědé oči. Nejsem ani tlustý, ani hubený. Jsem takový normální. <laughs> Jsem taky docela vysoký. Měřím 188 cm. Rád pracuju s dětma, rád chodím ven s přáteli a rád se učím nové věci. Například teď se učím stavět dům. Teď mluví můj kamarád Azi. Ahoj, já jsem Gazi, jsem Tunisan a bydlím v Brně. Bydlím v Brně už 4 roky, bydlím v hezkém bytě asi 10 minut od centra. Nemám psa, ale mám jednu rybičku. Jmenuje se Vasarman, a jsou jí tři roky. Jak vypadám? Mám krátké hnědé vlasy a hnědé oči. Nejsem ani tlustý, ani vysoký. Měřím 168 cm. Rád tu a běhám rád chodím ven s přáteli a rád se učím nové věci. Například teď se učím rusky. A děkuji. Teď mluví moje dlouholetá kamarádka Monika. Ahoj, já jsem Monika. Jsem Češka a bydlím v Praze. Bydlím v Praze už asi osm let. Bydlím v hezkém bytě asi 20 minut od centra. Nemám psa, nemám rybičky, nemám křečka, nemám kočku. Mám syna. Jmenuje se Teodor a jsou mu tři roky. Jak vypadám? Mám dlouhé blond vlasy a zelené oči. Nejsem tlustá, jsem docela hubená. Jsem taky docela vysoká. Měřím 175 cm. Ráda sportuji, ráda chodím ven s přáteli a ráda se učím nové věci. Například teď se učím novou deskovou hru. Teď mluví můj bratr, Jakub. Nebo teď mluví můj brácha Jakub. Ahoj, já jsem Jakub. Jsem Čech a bydlím v Brně. Bydlím v Brně už asi 10 let. Bydlím v hezkém bytě asi 20 minut od centra. Nemám psa, nemám rybičky, nemám křečka, nemám kočku, mám dceru. Jmenuje se Emma a je jí jeden rok. Jak vypadám? Mám dlouhé blond vlasy a zelené oči. Nejsem tlustý, jsem docela hubený. Jsem taky docela vysoký, měřím 185 cm. Rád čtu zprávy na internetu, rád chodím ven s přáteli a rád se učím nové věci. Například teď se učím vstávat před 6 ráno. A teď speciální host. Mám tu i dětský hlas je to dítě a teď mluví neteř mojí kamarádky. Ahoj, jmenuji se Adela a je mi 14 let. Jsem Češka a bydlím v Pardubicích. Bydlím v Pardubicích už od narození. Mám psa, křečka a andulku. Pes se jmenuje Miky, křeček se jmenuje Joey a andulka se jmenuje Pepa. Jak vypadám? Mám dlouhé hnědé vlasy a hnědé oči. Nejsem tlustá ani hubená. Mám sportovní postavu. Měřím 157 cm. Ráda sportuji, dělám judo a chodím běhat. Chodím na základní školu, kde mám hodně kamarádů. Ráda se učím anglicky a jsem ráda, že ty se učíš česky. Tak ahoj a hodně štěstí. Tak co, rozuměl jsi, nebo rozuměla jsi? Já myslím, že jo. Jestli jsi rozuměl, nebo jestli jsi rozuměla, napiš mi do komentáře na slouček.com, nebo napiš mi na Facebooku do komentáře, jestli jsi rozuměl, nebo jestli jsi rozuměla. Chci to vědět. Write me in the comments if you understood on slowcheck.com or on a Facebook page because I want to know. Tak, to je všechno. Měj se hezky. Uč se česky a uslyšíme se příští týden. Tak ciao. You can find more podcasts for different levels on slowcheck's website, Facebook page and YouTube channel. This is slowcheck.com.